Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 110 se věnuje druhé části výuky digitálního střihu v laboratorních pracích. Jakým způsobem můžeme uložit náš sestřih? Klikneme na soubor, uložit projekt jako a otevře se nám nabídka, ve které najdeme úložiště, do kterého pak můžeme celý náš sestřih uložit. Je důležité si uvědomit, že sestřih je pouze soubor návodů, jak sestříhat video, doplnit přechody, doplnit obrázky, titulky, ale není to žádné hotové video. Je to pouze návod, který můžeme znovu otevřít, dotvořit, změnit a zase uložit. Tady vidíte, že při ukládání to zabere nějakou chviličku, než se celý sestřih uloží. A jestliže provedeme jakoukoliv změnu, tak už stačí dát pouze uložit projekt, ne uložit projekt jako, protože už ho máme jednou pojmenovaný a stačí ho tedy pouze ukládat. V případě, že chceme znovu otevřít náš sestřih, klikneme na soubor, otevřít projekt, najdeme si v úložišti projekt, dvakrát poklikáme a celý projekt se otevře. Koncovka souboru je STX. Také můžeme kliknout na soubor Nový projekt a otevře se nám zcela nový nepojmenovaný projekt, který potom můžeme dát uložit projekt jako a zase ho pojmenujeme určitým názvem a takto můžeme pracovat s neomezeným počtem různých projektů. Přecházíme k práci s obrázky. Vidíte, že se jedná o pátou ikonu na levé liště, stačí na ní kliknout, následně klikneme na symbol složky a tím se dostaneme do úložiště, ze kterého vybereme obrázek. Stačí kliknout na jeden z obrázků a automaticky se nám otevřou všechny obrázky, které jsou v dané složce. Práci s obrázky zahájíme tak, že na obrázek klikneme levým tlačítkem myši, držíme levé tlačítko myši a obrázek prostě jenom přesuneme do timeline. Přesuneme ho buď to do místa, kde dáváme video, když má být hlavní částí, nebo pod video, když má být na jeho pozadí video. V případě, že jsou obrázky převrácené, tak stačí dvakrát poklikat na obrázek a objeví se nám editor obrázků. A tento editor obrázků umožňuje celou řadu efektů a mezi nimi je právě otočení obrázku. Tedy vidíte, že stačí kliknout na otočení a pokud jenom zavřeme tento editor, automaticky se změna provede. Stejně to uděláme u všech obrázků, které jsme pro příklad a ukázku vybrali. Také se podívejte, že významně záleží na rozlišení toho obrázku. Takže tím, že otočíte obrázek, už nedostanete výplň celé obrazovky, ale objeví se vám následně černé pruhy. V případě, že bychom měli lepší rozlišení, nebo že bychom fotili s širokouhlým fotoaparátem, pak bychom měli bez problému zaplněnou celou obrazovku. Můžeme třeba zaměřit se na detail toho obrázku, to jsme udělali právě teď, když jsme zvětšili pomocí kurzoru v editoru vzorců, teď to děláme znovu, jsme zvětšili pouze tu část, která nás zajímá. Další efekty, které můžeme provést, je pohyb obrázku od vnější části až k nějakému detailu, což jsme udělali právě teď. Když se podíváme, jak to bude vypadat, klikneme na ten obrázek
a podíváte se na pravou část obrazovky, tak vidíte, že přecházíme od vnějšího pohledu až po detail. To vše dokáže editor vzorců. Jak pozvolný a dlouhý bude tento efekt, záleží na tom, jak roztáhneme či zúžíme obrázek. Pokud chceme, aby mezi jednotlivými obrázky byly přechody a skoky mezi obrázky nebyly tak divoké, tak zde vložíme přechody, jak jsme se učili v minulé lekci. Vidíte, dojde k stmavení, zesvětlení. Přechází další obrázek, stmavení, zesvětlení. Nyní se pojďme ještě podívat na nejtypičtější práci, kterou z obrázky provádíme. Potřebujeme za sebou třeba umístit několik pomůcek, které jsme si vyfotografovali. Tedy klikneme na pomůcku a přetáhneme pomůcku do timeline. Mezi jednotlivé fotografie vložíme přechod a upravíme délku přechodu, tak aby nebyl přechod ani moc dlouhý, ani moc krátký. Následně si upravíme i délku fotografií, tak aby zde byly dostatečně dlouho. Tedy kliknu na fotografii, nastavím kurzor na konec fotografie, kurzor se změní na šipku s dvěma konci, držím levé tlačítko myši a šipkou s dvěma konci pohybuju doleva doprava a tím vlastně umožním rozšíření či zúžení fotografie a podle toho ta fotografie tam potom bude určitý čas. Také fotografii rozpohybujeme, tedy nastavíme, v jaké pozici má být fotografie na začátku převíjení a v jaké pozici na konci. K tomu nám slouží právě editor obrázků a v tomto editoru obrázků klikneme na počátek, jaké má být zaměření fotografie, konec, jaké má být zaměření fotografie. A právě teď se můžete podívat, jak vypadá výsledek. Vidíte, jak dochází k pohybu z jedné části fotografie na druhou část. Tím jsme ji rozpohybovali. A také, jak dobře vypadají přechody, které umožní zesvětlení a stmavení. Fotografii také můžeme doprovodit titulkem. To jsme si také vysvětlili v minulé lekci střihu digitálního videa. Tedy vybereme si příslušný titulek, klikneme na něj, přetáhneme do timeline, dvakrát na něj klikneme, upravíme u titulku text, se vším všudy, to znamená velikost písma, font, podtržení, kurziva, můžeme zde přidat nějaký geometrický podkladový útvar, můžeme zde vybrat stínování, okraje a každý uživatel, který si chvíli s editorem titulku pohraje, tak zjistí, jaké všechny možnosti vlastně tento editor nabízí. Ve chvíli, kdy máme napsaný text, odsouhlasíme, tak se nám tento text objeví v obrázku. Práce se zvukovou stopou je také velmi jednoduchá. Stačí, když kliknete do zvukové stopy videa, jak právě vidíte na obrazovce, a pokaždé, když kliknete levým tlačítkem do zvukové stopy, tak se vám vytvoří malý čtvereček. Je to vlastně táhlo, který můžete pohybovat nahoru a dolů a tím měníte intenzitu hlasové složky. Pokud byste stáhli celou hlasovou část jen dolů, tak neuslyšíte vůbec žádný hlas. Pokud zde vytvoříte zesílení, zeslabení, opět zesílení, tak podle toho se hlasová složka bude ozývat. Kromě originální hlasové části ve videu máme možnost doprovodit video ještě pomocí dalších dvou stop. Jak vidíte, právě umisťujeme zvukové soubory do těchto stop. Máme možnost vybrat si z velkého množství různých zvuků, které nabízí přímo Pinnacle, anebo si můžeme nahrát vlastní soubor, třeba záznam našeho hlasu a následně ho najdeme někde v úložišti. Tedy dohromady lze kombinovat až tři zvukové stopy. Originální zvukovou stopu videa a další dvě zvukové stopy. Zopakujeme si, co všechno umíme v timeline. Umíme zde vložit video, umíme v timeline vložit titulek,
A můžeme zde vložit další dvě zvukové stopy. První a následně druhá. To však není vše. V případě, že bychom chtěli mít video ve videu, to znamená v rohu jednoho videa by mělo probíhat druhé video, tak stačí pouze video přetáhnout pod první video a vzniká nám tak další část timeline a máme dvě videa pod sebou. No a nyní si ukážeme, jak s těmito videi dále budeme pracovat. Video ve videu není jediný efekt, který dokážeme provádět s videem. Podívejme se, kde jsou všechny efekty, které zvládne Pineco Studio uloženy. Stačí, když kliknete v levé horní části u timeline na symbol kamery, vidíte označeno, objeví se vám nová lišta nástrojů a v této liště vyberete poslední symbol, vypadá to jako zásuvka, a otevře se vám soubor všech možných efektů, které s videem můžete provádět. Jedním z hodně využívaných efektů je změna rychlosti videa. Pokud klikneme na video, klikneme na symbol kamerky v levé části timeline a v efektech si vybereme rychlost, tak můžeme pomocí kurzoru nastavit zpomalení či zrychlení. Video je v Pineclu možné až 10x zpomalit a 10x zrychlit. My se právě díváme na nastavení, kdy u prvního videa máme 10x rychlejší video, můžeme si právě pustit. Potom je normální rychlost videa. A potom máme 10x zpomalené video. Tady tyto efekty jsou velmi typické, zvláště když chceme například se podívat na nějaký detail, zpomalený fyzikální jev, nebo naopak, když chceme dlouhý proces urychlit. Druhý významný efekt je video ve videu. Opět práce s tímto efektem je jednoduchá. Stačí kliknout na video, které chceme mít v jiném videu nebo na pozadí obrázku. Klikneme na symbol kamery v levém rohu timeline a jak vidíte na obrazovce, pak klikneme na předposlední z nabídek v levé liště. Tím automaticky se vytvoří video ve formě zmenšeniny, kterou můžeme zvětšit, přesunout do některého rohu nebo nechat uprostřed a získáváme tak video ve videu nebo video ve fotografii nebo fotografii ve videu či fotografii ve fotografii. To už je na nás, jakým způsobem si zkombinujeme vstupní soubory. Video ve videu můžeme přidat okraj, nastavit tloušťku okraje, můžeme také přidat stín, kombinovat různé typy barev, úhlů stínu. To už je čistě na naší fantazii a našem citu. Ve chvíli, kdy jsme spokojeni, stačí jen zavřít celý editor. No a teď se můžeme podívat, jak pak vypadá výsledek. Tedy vzadu jde video a v rohu jde video jiné. Tento efekt se velmi často užívá například, když chcete namluvit nějaký průběh pokusu, tak můžete do rohu dát svou tvář, či můžete zde vysvětlovat některé jevy. Není nutné dávat pouze video na pozadí jiného, ale můžete mít dvě miniatury videa, které můžete podbarvit, v různých časových úsecích se mohou objevit, ztratit, na pozadí nemusí být ta černá obrazovka, ale může tam být třeba obrázek a zase fantazii se meze nekladou. Právě vidíme ukázku, jak vypadá kombinace dvou videí a fotografie. Vidíte, jak se ve spodní části prolínají dvě videa a nad nimi je fotografie, kterou taky není problém rozpohybovat.
Velmi oblíbeným efektem je zachycení fotografie z natočeného videa. Přetáhneme si video do timeline a najdeme kurzorem na místo, ze kterého chceme vytvořit fotografii. Pak stačí, jak vidíte na obrazovce, kliknout na symbol kamerky v levé horní části timeline. Vytvoří se nabídkové menu. V něm si vybereme prostřední ikonku symbolizující fotoaparát v ruce. Klikneme na ulož, tím se uloží snímek, který odpovídá místu ve videu, kde jsme umístili kurzor. Buď můžeme uložit snímek přímo do videa, do timeline, anebo si ho uložíme někde na disk. A z tohoto úložiště pak můžeme snímek využít. Dále můžeme pracovat se zvukovou stopou. Klikneme na symbol reproduktoru, který je umístěn vedle symbolu kamery v levé horní části timeline. Vytvoří se nabídkové menu a v něm většinou pracujeme opět s ikonou symbolizující repráček, kde si můžeme nastavit hladinu intenzity zvuku pro originální záznam a dvě přidané zvukové stopy. Pokud zpracováváme rozsáhlejší video s delší časovou stopou, pak je vhodné ho doprovodit úvodním rozcestníkem, který se nazývá DVD menu. Vybereme si nějakou z přednastavených šablon DVD menu, klikneme levým tlačítkem myši a přetáhneme do timeline. DVD menu se nás táže, jak chceme nastavit jednotlivé kapitoly. Funguje to, jako znáte běžně u DVDček, kdy klikáte na jednotlivé kapitolky a ty se spustí. Můžete si nastavit, že po přehrání každé kapitoly se vrátí záznam zpět do DVD menu, anebo že bude pokračovat prezentace další kapitolou. Jak probíhá nastavení? Najdete kurzorem na místo, kde chcete, aby začala kapitola, a kliknete na symbol vytvořit záložku. To jste viděli právě teď. Pojmenujete, jak se má taková kapitola nazývat. Například, pokud máme laboratorní práce, tak to mohou být kapitoly. Pomůcky, postup, realizace, výsledky měření a tak dále. A nyní už jenom vidíme výsledek. Vždy máme úvodní obrázek, kde jsme vložili nastavenou kapitolu. Stačí kliknout na tento úvodní obrázek, který má i pojmenování, a dojde k přehrání příslušné kapitoly. Poslední fází je exportování hotového videa. To znamená, z návodu, který máme v timeline, si vytvoříme hotové video. Probíhá vše v části, která se nazývá export videa, tedy třetí záložka, kterou jsme právě kliknuli, a zde si vybereme, jestli chceme uložit video na DVD disk, případně na Blu-ray disk či jiný nosič, nebo jestli chceme vytvořit pouze soubor na disku. Také můžeme uložit video na digitální pásku nebo ho přímo exportovat na YouTube. Pak stačí, když si vybereme v nabídce typ nějakého kodeku, upřesníme, jaký ten kodek má být, jaké má mít vlastnosti, jakou chceme, aby měl soubor velikost. Pak už jenom proběhne samotné renderování a uložení. My si vždy nastavujeme, do kterého úložiště chceme soubor poslat. A po úspěšném uzavření si jenom prohlédneme v úložišti, že video se exportovalo bez problémů, nejsou zde žádné vady, kazy, není zde problém se zvukovou složkou, není zde třeba problém s tím, že v určité části nám bliká video, což při tom exportu se může stát. Závěr této druhé části základů práce s digitální střížnou Pinnacle Studio je věnován ukázkám některých přechodů, některých koláží, abyste měli představu, s čím můžete počítat, když si budete plánovat váš scénář k zpracování laboratorní práce.